Nazdar lidi a já vás vítám u druhé epizody Robloxu. Ano, říkám správně druhý, protože tam ten díl patří k tomuhle dílu. Protože aby to nebylo moc krátký. Omlouvám se mýmu. Aby to nebylo moc krátký, tak jsem udělal ještě jednu. Takže ozvu se, až bude další hra. Už jsem tady zas. A už se hraje, ani jsem se nepřišel přeloučit. A už to jde po mně, ježiši. Nebych si vzít asi jinou zbraň, ale to nevadí. Tak nic. Než chvíli začne hra, tak se můžeme podívat takhle krásně na hráče, jak hraju. Tohle je momentálně nejlepší ze serveru. Nevím, proč má trapnou M4. Jako se podíváme dál. Ne. No asi je tu jedinej, no. Jo, spadni. Počkej, on se takhle dostal. Bat. A už budu mít lepší kvalitu videa, protože když se podíváte do nastavení a kvalitky, tak tam budete mít 720f tam, no, těch péček nebo co to. Myslím teda, protože mám speciální aplikaci, přes kterou to upravu, a kdybyste se chtěli stát youtuberem, nebo natáčet dobře na YouTube, tak si stáhněte InShot. Mám ho i já, a jako, jo, tohle tu mapu docela zvládám. Takhle se stoupnu na obrovník a za to, protože mám dalekohled, tak můžeme zase udělat style. Ty vole, oni schodili, ty vole. To je tady cesta, no ty vole. Tady bude cesta nahoru, že jo? Jo. Nahoru. Nazdar, já si nechci. Já prostě nechci. Že si to umíte poslouchat. No, stoupnu zase sem. Jo. A teď. Vidíte něco? Aha, vy nic nevidíte. No dobré. Co to je za zbraň? Jaký hustý? Otázka, proč to tamhle, staň, pojď. Jde tam to maví? Abych to rád přiblížila, nejde to? Teď to krásně tady. Abych tam šel k smrti rád pomoct, ale já takhle taky pomáhám docela. Wow, máš problém? No problému? A takhle by to stačilo, jsem tady, nebrý. Kámo, kolik jich tam, no ne. Teď by to chtěl tu M4, no, když jsem říkal, že je trapná. Bože, to nic nejde, dobrý. Kakao! Pomoc! Mi pomoc. Dělej. Já tam asi půjdu. A tam takhle proříznu, krása.
se řezal, krása. Tohle je doříznu. Hej, tak tohle si zaslouží like. Protože ty vole! Jdem si zahrát za zombíka. Jdeme. Tak jo, máme tu zombíka. Tak jo, hrám. Wait, run. Pojďem. Fláknu obojskem, jo? Jen tak pro zajímavost. Pojďem. No, dobrý, ty bych ho zabil. Pojďem. No pojďem. Ten ti nic neudělá zatím. Takže to jdeme. Pojďem. Teď ho, já nechci být poslední. Už jsem ho fláknu? Mě ještě neflá. Oh, já žiju? Oh my gosh. Dobrý. Omlouvám se, mám rýmu. V minulém videu to nebylo, protože jsem to ještě držel v sobě, ale teď už to nedám. Máme level 33. A za chvíli budeme mít meč jménem Sword. Oh. A co to je za mapu? Jo, to je tahleta. Myslím, že tahle, jo, počítač, dobré. Takže, tak hackneme se tady na Wi-Fi. Ne, na Microsoftu. Takže, takhle. Mám přiměřeně vybitou bateriu na kameře. Hajja! Kill. Ha, mě nemají a moji sekerku. Dobré. Jak tady zbyly jenom ty hromádky. Pohoda. Jdem se podívat. No. Co na mě útočíš? Jich mi jen spadnout? What the fuck? Se někdo zase podíváme. Keď sám nepodíváme, protože máme málo času. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Děláme ohňostroj. On to asi není vidět, ale já dělám ohňostroj. Skapek. Co se mi s tím stalo zase? Jak to vypadlo? Čeká si na server, dělej! Dělej! No to dám na lištu. No takhle se to řeší. Všechno se dá na lištu. Ježíš, nemocnička. Tak jo. A myslím, že se mi hodně daří. Ani jednou jsem tam nebyl. A myslím to tak jako, že jsem tam... Kdo mi to chce loupat? Jo, on to odhazuje. Tak. Trošku se sem podívám. Au. Trošku se sem... Jo, panvička na mě. Kde je to panvička? No, to bylo... Ne. Panvička. Proč? Není, já si myslím, že pro dnes tak by to stačilo. Doufám, že tady bude hodiny like. A já se těším na 3. epizodu z Robloxu. A můžete mi napsat, že byste chtěli novou sérii z Minecraftu. Tak. Čau.